Takže přátelé, ahoj, ahoj, já vás opět zdravím. Sledujete Ranní zprávy a věříte těm zprávám? To je problém, že ano? Přátelé, někdy se může objevit zpráva, která se týká nás. A ta zpráva může být pravdivá, může být nepravdivá. A si představte, že jdete po ulici a máte něco nakřivo a potká vás kamarád a řekne vám, máš nakřivo, já nevím, košili nebo něco. Tak i taková zpráva může být. A některé zprávy jsou pro nás dost důležité. A některé jsou nepodstatné. A Bible říká zajímavou zprávu o nás, o každém člověku. A říká, že všichni jsme hříšníci. A že budeme potrestáni. A že na nás přijde Boží soud. A abychom to akceptovali, abychom o tom přemýšleli a abychom udělali určité kroky, abychom se zachránili, tu naši dušičku. A sami sebe, abychom zachránili. A Bible taky ukazuje, že jsou v životě určité cesty, které se nám zdají dobré a končí katastrofou. A že jsou cesty, které se nám můžou zdát, že nejsou úplně tak dobré a mohou skončit vítězstvím. Ale ta hlavní pointa, která je v Biblii obsažena, je, že všichni lidi na zemi kouli byli, jsou a budou hříšníci, že mají velký dluh vůči Panu Bohu a že budou potrestáni. A Bible právě ukazuje ten návod, co člověk má udělat, aby se zachránil, aby nebyl potrestán tím Božím soudem a aby si život nepokazil. Takže to je taková zpráva dneska. Můžeme přemýšlet o tom, jestli ten obsah, to poselství Bible, jestli je pravdivé či nikoliv. A to můžeme nechat někdy na příště. A dneska si zahrajeme jednu písničku a pak si něco přečteme z Božího slova, z Bible. Tak. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia to the Lord. Sing alleluia, sing alleluia, sing alleluia to the Lord. Ježíš za nás zemřel na kříži. Ježíš za nás zemřel na kříži. Ježíš za nás zemřel, Ježíš za nás zemřel na kříži. Sing alleluja to the Lord. Sing alleluja to the Lord. Sing alleluja, sing alleluja, sing alleluja to the Lord. Třetího dne Ježíš z mrtvých stál. Třetího dne Ježíš z mrtvých stál. Třetího dne Ježíš stál. Třetího dne Ježíš stál. Třetího dne Ježíš z mrtvých stál. Sing alleluja to the Lord. Sing alleluja to the Lord. Sing alleluja, sing. Dneska si přečteme kousek opět, jako vždycky, kousek z té knih, a to z Matouše ze 13. kapitoly, kdy Ježíš nabádá nás, všechny lidi, do čeho máme investovat naše snažení. A říká, království nebeské je jako poklad ukrytý v poli, který někdo najde a skryje. Z radosti nad tím jde,
prodá všecko, co má, a koupí to pole. Ježíš nás nabádá k tomu, abychom hledali Boha, abychom hledali království Boží, abychom porozuměli tomu, o čem je to poselství v té Biblii. Nabádá nás k tomu, abychom docenili hodnotu, že ta hodnota je skutečně super hodnota, a abychom po té hodnotě šli. A přirovnává to k tomu pokladu, že ten člověk to najde na tom cizím poli a teďka zjistí, že ten poklad má obrovskou hodnotu, tak běží domů a prodá všechno, co má, a jde a koupí to pole, protože tam v tom poli je ukrytý ten drahocenný poklad. Takže Ježíš nás pozbuzuje, abychom šli za tím pokladem, abychom byli takový jakoby zlatokopové, kteří jdou kopat velký poklad. A ještě další podobenství tady píše, tam těch podobenství je hodně, ale pořád nás navádají k tomu, abychom šli po těch pokladech drahých. A nebo je království nebeské, jako když obchodník, který kupuje krásné perly, objeví jednu drahocennou perlu, jde, prodá všecko, co má, a koupí tu perlu. Tak, to stačí na dnešek. Takže, přátelé, mějte se moc pěkně. Přeji vám, abyste pochopili, o čem je v Biblii napsány, tu hlavní pointu, abyste uvěřili tomu, že Bible je pravdivá a že nám nabízí každému človíčku obrovské hodnoty, obrovské poklady, a Ježíš nás vyzývá, abychom po těch pokladech šli, abychom toužili po těch nejdražších věcech, a to je to království Boží, to je náš kontakt či vztah s Bohem, s tím, který vymyslel prvního člověka, který mluvil s izraelským národem a který po určitém čase poslal svého syna z lásky k nám, aby zaplatil za nás, za ty hříšníky. Takže abyste taky pochopili, vám přeji, abyste pochopili, že jste, Bible to říká, že jsme hříšníci a že jsme odsouzenci, ale že se můžeme zachránit a abychom zabojovali o tu naši záchranu. Protože přijde ten čas, kdy ten Pán řekne, tak ukáž, zaplať. A bude to vážná věc. Toť v Bible. Mějte se pěkně a příště budeme pokračovat. Ahoj!